Takže zdravím lidi, je Buba, já vás vím u svého nového videa a v dnešním videu se bavíme na 30 nejvíc hejtěných skinů ve hře, abych předem chtěl říct, tady to není můj názor, já k tomu svůj názor tebe řeknu, je to názor podle nějakých statistik a my schválně zhodnotíme, jestli to tak je nebo ne. Každopádně ještě předem, pokud byste mě chtěli podpořit, supportujte kanál dokonce MR Buba 99, děkuji moc všem, kteří na to díky vám, můžu videa pravidelně každý den, takže dejte i like odběr srdíčkem. No a samozřejmě připojte se mi oba Instagramy, protože díky tomu mě moc podpoříte, takže sem připojte a zároveň, až dám 100 000 followerů, tak schovám tady ten iPhone, který nepoužívám, takže to škoda, je to iPhone 12 mini a myslím si, že někdo z vás ho určitě rád využije. No a bez dalšího zdržování, pojďme rovnou na video. OK. Takže minulý měsíc, před dvěma měsíci konečně Fortnite přijal přes 1000 skin, takže se pojďme podívat, jaký skiny jsou tam nejvíc hejtěný. Tak já jsem hrozně zvědavý, co tam bude, protože já mám trošku tucha, co by tam mohlo být, ale doufám, že tam bude nic, co vyloženě já nemám rád, protože já nevím. OK, Sterling, co je za skin? OK. No, tohle to není úplně nejhezčí skin. Úplně na rovinu tenhle skin, jako než bych ho nenáviděl vyloženě, ale je fakt takovej. Hele, jako já bych ho nekoupil, určitě bych ho nekoupil, fakt se mi nelíbí a není dobrý. Jako v tady si asi souhlasím, že tady to není ta skin, který úplně mám rád. Napište schválně do komentářů, co si o tady jsem skin myslíte a pak vás dál, no. 1500 V-Bucksů ještě za tady to. OK, takže tohle je ještě víc hejtěný, jo. Dynamo údajně ještě víc hejtěný skin než ten předtím, ale já si myslím, že to hlavně začalo tím, že všichni začali používat kvůli tomu, že je tryhard skin, jo. Jinak ten skin byl v pohodě, co? A ten mužský skin je docela, no jo, špatný. Neymar Junior je nejvíc hejtěný skin, cože? Hele, jako mně se osmě ten Neymar nelíbí, já ho ani nemám, jo. Já jsem neudělal ani ty challenge kvůli němu. Ale já nechal proč? OK. Byl to secret skin? Jasně, teď už to chápu. Lidi jsou našli kvůli tomu, že ten secret skin měl mít nějaký příběh, jo, že prostě mělo to být něco spojený s hrou, nějakým dějem ve hře a tady jsem skin přišel úplně out of nowhere, že nikdo neví, že ho přidali, takže pojďme asi dál. OK, s tím souhlasím. Item shop skin, to by bylo fajn. Já nevím, mně se to úplně nelíbí moc, mně se moc nelíbí. The Brad skin? Počkej, ne. Jo, už vím, OK. Tenhle skin za 12 V-Bucksů je totálně k ničemu. Já všeobecně tady ty skiny moc nemusím, jo. Za mě to jsou taky jako, i když to jsou troll skiny, tak jsou zbytečně, mně se nelíbí a je to fakt jako špatný skin. Že jako, já chápu srandu, OK, já chápu srandu, abyste nebych nezněl jako nějaký buran, že haha, tohle to není ani vtipný, je to trapný. Já chápu švandu. Ale kámo, tady ten skin za 12 V-Bucksů, já nevím, no. Třeba banan a pastik je v pohodě, ale tohle není dobrý. Tyhle dva skiny jsou hejtěný. Omlouvám se, ale tady dva skiny jsou docela v pohodě za mě, jako tohle to není špatný skin. Já jsem dokonce přemýšlel, že bych toho koupil. Samozřejmě má trošku zajímavý vzhled, jo, ale nechápu. Mají trošku problémy. Jo, ty hitboxy možná, no. Ty hitboxy mě napadají, že to by mohl být jeden z důvodů, proč ty skiny lidi nemají rádi, ale je vše v pohodě. A co je beast? Ne, já vím, co to je. Hoši, já ten skin mám. Mě ho někdo giftnul. Stál 15 V-Bucks, to byl v sezóně 8 nebo 7 přidaný, nebo 9. Tohle je hrozný skin. Já se asi ani nedivím, že tady ten skin je tak hejtěný, protože on je fakt špatný. Na rovinu, on je fakt špatný. Tady ten skin je fakt špatný, kámo. Má 4 styly, myslím. Přidali mu 4 styly, nebo doufám, že mu přidali 4 styly. Ale i tak je hrozný. Za 15 V-Bucks, hoši. Kdo to tam v Epiku vymyslel? Ale dobře, ale já si nemusím šot. Já nemusíš ho samozřejmě koupit. Já to chápu, nemusíte ho koupit, takže já samozřejmě budu stát. Nebudu kupovat, ale stejně je to prostě divný, kámo, je to divný skin, jako nechápu to. Kámo, není nikdo, kdo ho má rád, tady ten skin, nikdo, on je fakt špatný. Tohle je hejtěnej skin? Tohle je hejtěnej skin, z jakého důvodu, však to je upřímně docela, on má ještě takovou tu holku, myslím, že to je moje Dream Flower, že? A tohle mi nepřijde úplně špatný skin, jako... Okay. A tohle jste nám v pohodě. Já fakt měl rád, když tady Fortnite přidával takové cinematic věci a přidával nějaký trailery na skiny a tak občas něco, jo, ale teď mě už nic se neděje, proč Epic? Moisty Merman, ok. Hele, já vím, že když přišel v té sezóně 3 nebo 4, tak fakt jsem ho neměl rád, jo.
Jako to je pravda, jako je fakt v pohodě, zase jako je unikátní, jo? Jako nevím, kdo by se ho koupil dobrovolně, já asi ne. Ale hele, proč ne, jako na jednu stranu, jako není tak špatný, jako ten skin není špatný, jo, na rovinu, hej lidi, není tak špatný. Mimochodem 5000 za jako koupím nejhnusnější skin ve Fortniteu, slibuju. Backbone! Tyvo, já myslím, že jsou mnohem horší skiny, třeba ty z toho Battle Passu ze Season 2. Has only been in the shop 4 times now. Okay. In 3 years, and it's even worse. This guy costs 1200 V-bucks. Why is he so expensive? At least this next skin is slightly more original. Bigfoot. Bigfoot. Na, Bigfoot je hrozný skin. Jako já chápu, že to má být troll skin a meme skin, ale to je to stejně jako ten Season 7 Battle Pass, ne? Taky nějaký Bigfoot, nebo tak něco taky na podobný princip. A to je hrozný skin. Ty skiny nejsou pěkný. On byl na ostrově dokonce. To je škoda, to bylo docela fajn. Ale mně se to nelíbí. Mně se skin nelíbí, sorry. Ban, jste za skin? Ježiš ne, já vím, ano, přesně o tady z těch skinech jsem mluvil. Já nechápu, jak může být, jako Neymar není úplně nejlepší, jo. Ale tenhle skin versus Neymar, kámo, tenhle skin je tisíckrát horší, tohle je fakt špatný skin. Tohle je fakt špatný skin, já se to nechápu. Vypadá fakt hrozně. To souhlasím. Lidi si prej myslí, že to je nejhorší Easter skin, což já s tím souhlasím, jako velikonoční skin, to je fakt strašný. Hele, tohle se není špatný skin. Na rovinu? Okay. Aha, jo, ono je tady z těch skinů hodně, no. Hele, úplně na rovinu, tady ten skin není tak špatný, ale nenosil, já bych ho nehrál, ale třeba chápu, proč ho přidali, jo. On má takový hustý rockovej styl, nebo tak něco metalovej styl, je to docela zimový styl, jo. Ale chápu, že ho lidi úplně nemusí mít rádi, protože je spousty dalších skinů, které jsou tomu podobný, což je tady vidíte, jo, tady z těch skinů, to tomu podobný, jo. Tak tady máme jako další skin, prosím, Bendy a já vím co, tady jsou tady ty nafukovací skiny. Já to taky úplně nechápu, proč takové skiny jsou ve hře. Každopádně chápu, protože Fortnite potřebuje vydat nějaký jako jiný úplně random skiny, ale za mě tady se nebylo úplně pěkný. Grimble, co je tohle? Oh, hele, za mě to není tak strašný. Kdyby si tam mohl nasadit bez obličeje, ano, ten obličej je fakt špatný, ale kdyby si mohl změnit ten obličej u něj, tak by to nebylo tak strašný. Penny. OK, kámo, naprosto se nedivím, že tenhle skin tam je. Já nemám rád tady si tick skiny, jo, neříkám tlustý, ale tick, OK. Tady si skiny, které jsou trošku větší, nejsou dobrý, protože mají špatný hitbox, jo. Prostě hrozně jednoduše se trefují, OK. Ale zase na druhou stranu je to fajn skin, no, jako ale lepší to jako NPCčko ve hře třeba. OK, crackshot a crack. Hej, upřímně, tohle jsem si nemyslel, že to jsou hejtěný skiny. Tady jsem stále hnusnej, nevím, to jsou docela OG skiny, ten crackshot je docela OG, to bylo v sezóně 1, takže já jsem myslel, že to není špatné. No tak OK, dobře, nechápu, protože tady z toho nejhnusnější skin, ale dojí. OK, co to bude? Oh! Pozor, tady ten skin se mi líbí, náhodou, tady ten skin se mi líbí, jo. Mně se tady se skiny hrozně líbí, tady si na styl default skinu, prostě komando a tak dále. A jako ta kůže je divná, přiznám to, ale tak proč ne na jednu stranu, aspoň je to zabijem to většinou originální. Tenhle skin jsem si koupil, protože byl ten live event byl super, kvůli tomu jsem si to koupil. Jako ten skin je hrozný, ale já jsem si to koupil na památku kvůli tomu live eventu. To byl live event, na který jsem koukal a na kterém jsem byl a bylo to fakt pěkný. Další je Trog, jo. To je ten skin ze Season 7 Battle Passu. Jako nevypadá dobře. King Flamingo, to je troll skin. 800 V-Bucksů za to jisto. Je to docela vtipný skin, jako já jsem taky kdysi moc nemusel, ale změnil jsem trošku jiný názor. Jsem si to dokonce koupil v jednom videu, kde vykupuju celý shop, tady když máte to video. Ne, Peekaboo a Night Night, to jsou ale pěkný skiny. Ta Peekaboo je docela v pohodě. Night Night je trošku horší, ale nejsou špatný. Levitan, to je ze Season 3, ano. Tohle byl dost divný skin, ale měl to aspoň spojitost s tím příběhem, jo. Takže proč ne? Steel Sight. Ukáž. Tohle jsem ani nevěděl, že je ve hře, upřímně. Tohle už není úplně nejlepší skin, ale 15 V-Bucks ještě, tak to už jako chápu. Co? Fotbalový skiny? Kámo, omlám se, tohle je hodně velká kravina. Protože fotbalový skiny každý naprosto miluje. Já si myslím, že ty OG má každý rád, to bylo fakt dobrý. Kvůli tomu, že to byly tryhard skiny kdysi. Tak možná kvůli tomu lidi to nemají úplně rádi, ale znamená, že skiny jsou v pohodě. No. Jo, ano. Upocení skiny, to chápu. To jsem začekal, že tam bude něco víc, jako že ta jistota nebyly úplně jako špatný skiny, jo. Pak jsem čekal, že tam budou trošku jiný skiny. Ne, no, jsem docela překvapený, protože jsem čekal, že tam budou trošku jiný skiny. Takže ta jistota už asi úplně všem rozdejte do. Schválně mi napište dolů do komentářů, jaký skin podle vás je nejhorší. A já se s vámi loučím, díky za zvinky a zatím čus.